Zaudrovaná. Katka už to vypítí a taky skoro. Můžete to zkusit. No. Já se nerychlí. No, pojď. Hej, kam ti vůjtule? Ty docela doma. Ty piješ pivo, ty prase. To jsme tatínkovi. Ale to má takový konec. No, tak děkuju. Děkuju, no. Je to ten dohle, to je tvoje kapustor. Ty piješ pivo? Co budeme dělat potom? Ty to trošku trošku. Ne, já. Třeba je dobré. Proč to nemají kurva gambriny? Počkej, já to chci vidět. Mám žaludku rybu. Neprasklo.